Zdravím vás, přátelé, u dnešního videjka. Dneska tady máme speciální challenge, protože napsal mi fanoušek Fortnite dolů do komentářů byla dost lajkovaná, takže asi chcete, aby jsem si ji zahrál. Půjde o to, že vždycky, když zapnete hru ve Fortniteu, tak vám tam ta obrazovka, když se to loadí, napíše nějaký ty rady. A dneska se budu muset řídit těma radama. Teď zapnu tady v Battle Lab s 5 hrama. A mně se dole zobrazí 5 rad a já se jim potom budu muset řídit. Je tady napsaný, OK, tak jakoby to splňuju. Pokud máte divný nebo jakože špatný připojení k internetu, prostě máte hrát na kabelu, jakoby to tam nebylo napsaný, ale prostě máte mít dobrý internet, jo? Jestli chcete prostě hrát Fortnite, tak byste měli mít dobrý internet. Já jsem se kvůli tomu přestěhoval do Prahy, mám internet 1000 na 1000, mám kabel připojený normálně do počítače, takže to, co tam bylo jakoby napsané, tak splňuju. Teď si zapnu další 4 hry nebo 5 her a těma radama se budu muset řídit následující celý video. Takže si vemte něco dobrýho k jídlu, dobrýho k pití, pokud byste mě chtěli podpořit, tak si hoďte kód Alkan podtržítko do item shopu nebo klikněte na první odkaz dole pod videem, kde najdete můj merch a já se jdu koukat na to, co mi Fortnite bude dávat za rady, aby jsme v dnešním videjku vyhráli. Můžeme mít zaplý replaye pro large team a kreativní módy v nastavení. Jak se tímhle mám řídit? Mám zaplý replaye, ale jenom kvůli náhledákům nebo něčemu takovému. Explore quickly by building. Počkej, ty vás jsem to nestih. To je jedno, já pak ukončím video a podívám se na to. Jasný, takže třeba tady je tip, abyste bouchali do stromů, kamenů a ostatních objektů, abyste mohli natěžit materiál a mohli stavět. Super rada. Musím dávat pozor, protože zavírá se zóna. Yes, OK, budeme dávat pozor na zónu a budeme těžit hodně objektů, jedem dál. Přátelský charakterové nám můžou dát nebo prodat nějaký věci. A mnohem více. Dobře, takže budeme se bavit s charakterama. You can open doors, drop items. Yes, tohle byla nová rada, kterou přidali v kapitole 3. Když jste noknutý, tak se nevzdávejte, protože i tak můžete otvírat čestky, bylo to tam teď napsané, to jste mi dřív psali do komentářů. Můžete otvírat dveře, dropovat itemy a tak podobně, a to všichni víme, pokud sledujete moje tipy a triky. Můžeme pingovat zbraně našim teammateům a dokonce i nepřátelé, dobře, takže budeme označovat. To je prostě pingování, já to mám nastavený na mačkání kolečka. Můžete použít crouch, skrčení, abyste se schovali za nějaký objekty a aby si vás nepřátelé nevšimli. Velmi, velmi užitečná rada. Ah! Něco buď safe online. Ideálně byste si měli nastavit, nebo měli byste si, to je základ, měli byste si nastavit dvoufázový ověření na vašem Epic Games účtu. Když tak se to dělá na fortnite.com. To ale určitě všichni víte, protože sledujete buď safe online. Počkej, only you can... Teď tady na tomhle krásném screenu jste mohli vidět, že jedině vy můžete předejít nějakým V-Bucks skimům. Je toho spousta, my jsme se o tom bavili i s Jirkou na buď safe online streamech. Nevěřte věcem a lidem, který vám nabízejí free V-Bucksy. Jsou to skemy. Je vám to jasný, pokud si ty V-Bucksy nekoupíte, tak je nedostanete. Strašně moc youtuberů na to jakože clickbaity a tak podobně, ale jsou to jenom clickbaity a většinou tyhle youtubeři nebo lidi, kteří vám něco nabízejí, se z vás snaží dostat nějaký údaje a nebo vám ukrást účet. Proto mějte zaplý dvoufázový ověření, to já už dávno mám a dávám si pozor. Nejsou tam dveře? Prostě co můžeme rozmlátit? Budeme používat krumpáč, aby jsme se dostali dovnitř do baráku. V dnešním videjku nebudeme používat dveře a já si myslím, že tolikrát to by stačilo. Když budeme dělat hodně zvuku, tak to prozradí naší pozici, pochopitelně. OK, OK. Já nevím všechno, co tam bylo za rady, ale budu se prostě snažit. Kámo, co tam bylo všechno za rady? Já jsem si to měl psát na mobil. Jdem už do hry, sakra. Podle mě teď mě Epic Games řeklo spoustu informací, díky kterým vyhraju hned na první hru. Tak, kdybych hrál s teammatem, jo, to, jakože tahle Lara Croft s tady tou krásnou hvězdičkou je můj teammate, a říkala by, o, já bych chtěla sniperku, tak já pingnu prostředním tím tlačítkem na myši, kolečkem. Tady máš sniperku s nábojema, modrá snipa, pinguju, tady. A jdem dál. Jo, musíme těžit. Nesmíte zapomenout na těžení. Můžete roztěžit ve Fortniteu jakýkoliv objekty. Stromy, kameny, barák, kámo, trávu.
plot, cokoliv. Fortnite nám radil, že Fortnite, ten týpek, který napsal tu challenge, se jmenoval Fortnite. A Fortnite nám dával rady, kterýma se máme řídit v dnešním videu. Fortnite nám radil, aby jsme těžili tady objekty a aby jsme mohli stavět a schovávat se právě proti lidem, kteří jsou tamhle. Pokud nemůžete najít dveře od baráku, tak prostě zničte tady zeď a udělejte si dveře. Vemte čestku. Když budete chodit skrčený, tak váš nepřítel vás neuvidí. Teda neuvidí, neuslyší. Neslyší vaše kroky. Takže nepřítel neví, kde se právě teď nacházím. Ale neviditelný nejste. Můžete slidovat, když jste rozeběhlí a dáte crouch po krčení, tak se slidnete. Dal jsem to nestih přečíst, protože mám rychlej komp, který to načítá rychle. A já neumím anglicky. Pořádně si nadčasujte jumpování, skoky ve vodě. Protože vám to dá boost, jste díky tomu rychlejší, to vám můžu ukázat rovnou teď. Děkuju za radu, budu se tím řídit tady tu následující hru, kterou určitě vyhraju. Vidíte, když takhle skáčete a plavete, tak jste rychlejší. Zároveň, jak tam bylo napsáno, můžete se schovávat za různý objekty. Za tenhle obrovský friťák, jo, když se skrčím, tak nejdu vidět. I když jsem ve stoje, tak nejdu vidět. Rady k nezaplacení od Fortniteu. Pojďme těžit nějaký objekty, pojďme se klouzat, pojďme tady pingovat houby našemu imaginárnímu příteli. Pojď kámo, tady máš houbu, dej si. Get some help. Otevřeme čestky, aby jsme získali loot a mohli jsme zabít naše nepřátele. To tam nebylo napsané, ale to je rada ode mě pro vás. A další mimochodem rada, jakoby for real. Tenhle 8-ball, tenhle skin byl zabanovaný, myslím, že rok nebo dva roky zpátky. Protože nebyl absolutně vidět na sněhu. A teď, tenhle rok, si ho normálně můžete tady nastavit a myslím si, že tenhle skin prostě splývá. Samozřejmě oni se snažili tady udělat prostě tady zelený fleky, jo, ale pořád, jako když přece jenom 3/4 mapy je zasněžená, jakoby je to malej pay to win, takže kupujte skiny. Hej, v klidu! Jsem se hrají, že se otevře tady. Ta je skin z tady toho dinosaura. No, okej, okay. Zabil jsem svého prvního nepřítele, který ho jsem našel na otevřeném bojišti. Jak jste mohli vidět, on se neřídil rady od Fortniteu, nenatěžil žádné objekty, tudíž se nemohl žádným způsobem bránit proti nám. Easy kill. Co, on přežil? Ne! Jak to mohl přežít? Další člověk, který těžil málo. Kámo, on se rozplásnul, ale nedalo mi to kill. Ono to dalo kill jí. Stavím na high ground, aby jsem mohl zabít našeho nepřítele. Střílím do našeho nepřítele, aby jsme vyhráli tuto hru. Beru si lepší věci, aby jsme vyhráli tuhle hru. Tam nebylo napsaný, jo, ale to jsou prostě rady k nezaplacení od Alkana pro vás, jo. Takže dejte na to video like. Kdyby tady byli nějaký nepřátelé, tak mají high ground. To se úplně nevyplatí fightit, jo. Takže když se skrčíte, tak jste menší takovej target a můžete se takhle schovat za různý objekty. A nebo ještě líp, jsou tady takovýhle obrovský křoví, do kterých se taky můžete schovat. A nově Fortnite přidal normální křoví, tady to, do kterého se taky můžete schovat a taky tam v něm nejdete vidět. Konečně ho zvětšil. Tady máme NPCčko, díky kterému jsme třeba teď získali 3 miníčka, jenomže jsme se s ním povídali. Tady můžeme aktivovat prop, což znamená, že se díky těm goldům proměníme za nějakou věc. Teď jsme pneumatika, můžeme se chovat jako pneumatiky, ale já chci killit. Já vám chci ukázat pořádnou akci, protože jsem tady slyšel nějaký darmožrouty se střílet, tak jdeme fightit. Vidíte? High ground je důležitý. Nikdy si nenechte vzít high ground, jo? To je docela dobrý point, to bych poradil všem začátečníkům. Těch zbylejch 5 hráčů, co je tady s náma, na mapě, nikdo si nepřečet to, co jim napsalo tam Fortnite 3 načítání, co jim poradilo, aby udělali v tady té hře, a proto tady tu hru nevyhrajou. Proto tady tu hru vyhraju já. Stavte, musíte stavět. Ty kráv! No do...
háčkaři. To potřebuji vidět v radách. Teď, jak zapnu hru, tak chci vidět, jak mám vykantrovat páčkaře, kámo. Pač tohle, nevím ani já za 3,5 roku, co hraju to Fortnite. Kámo, viděli jste ten noscope? Neskutečný. Fafe, ty vole. Konečně. Jenom 40 damage? Ty máš dávat za kilo. Ten strom mi jenom líznul, ne? Dobrý. GG. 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 Kámo, on byl tamhle. Kámo, finally. Nebudu vám lhát, přátelé, když jsem se řídil radama Fortniteu, tak jsem to vyhrával celkem dlouho, bylo to jedno z nejdelších videí tenhle týden, kámo, pro mě, co jsem točil, vy to vidíte sestříhaný, ale byl to docela pain, každopádně děkuju za originální challenge. Pokud vás napadá nějaká zajímavá challenge nebo jakoukoliv, kterou byste chtěli vidět tady na tomhle kanále, tak ji určitě napište dolů do komentářů. Pokud byste mě chtěli podpořit, tak jak jsem říkal na začátku, můj kód je alkan_ nebo klikněte na první odkaz dole pod videem, kde najdete můj merch. Já vám moc krát děkuju, že jste tohle videjko dokoukali až sem. Hoďte like, hoďte odběr se zvonečkem a vám neunikla žádná nová videjka. A pro dnešek už se s vámi loučím. Díky, že jste to dokoukali až sem. Přeju vám krásný zbytek dne. Vidíme se zítra. Čau, čau.